Dej pre... Hele, Mabel, je po všem, jasný, už to vzdej. Víš, co mě stálo Wendy získat? Ale co chudák Tučík, byli jsme si souzeni. To si kdysi říkala i o klubku bavlny. Opravdu chceš, aby Wendy chodila s Robím? No já nevím. Pocit viny ve mně nevyvoláš, tentokrát ne. No tak, Mabel, já tě znám, zítra touhle dobou už o tom nebudeš vědět. Jo, he, ukážu ti to. Vidíš? Dobře, možná zapomeneš do týdne. Do měsíce, jo, to jí bude líp. Tučík. Tučík. A tady vidíte nešťastnou Mabel, dívku, která se pomátla poté, co její sny rozdupal nestydatý necita. Je, čau, Dipre. Nevím, jestli je to kačer nebo panda, ale musím to mít. Wendy, chci jenom říct, že... Prostě, že některý lidi dělají chyby a když se to stane, čekají odpuštění. A že uplý džíny nejsou všechno. Kámo, nechápu. Já vím. Míček, prosím. Máš jen jeden pokus. A raz, a dva, a tři. Au, mý voko! Čau, Wendy, jsi v pořádku? A... Hele, tohle je příhodná chvíle, abych se tě na něco zeptal. Je po všem. Dipre, díky, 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 díky. Říká ti díky po vepřím. Myč tu číku. Nemohl jsem ti zlomit srdce, Mabel. A navíc, Wendy určitě nebude s Robím chodit celý léto, ne? My dva! Máte vůbec nějakou představu, kolik pravidel...